Připomínky k zápisu 8/2015. Já mám svou připomínku, mám se za pískarskou chybu, protože všechny usnesení byly pojmenovány Rolníkem 2015. Záměně tedy nemohl dojít, ale je potřeba to samozřejmě napravit, protože ty minulé zastupitelstvo číslo 8 má mít Rolník 2016. Tak tam se má písemně, tak asi to nikdo. Takže tato připomínka bude zapracována. Kdo je pro přijetí této připomínky? Nicméně by bylo asi vhodné, aby to předložil nějaký zastupitel. Takže starosta města konstatuje, že v zápise 8/2015 došlo k písařské chybě a všechny informace za Rolníkem nesly nesprávně na to počet 2015. Takže budou nahrazeny autopočtem 2016, pokud jsem to řekl přesně. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Včera. Kdo je proti?